Šahanej ten pták, ty vole, čum na něj. Zas chlastá, ty vole. Já jsem si říkal, ty vole. Víš co, napiju se a... A najednou jenom cítím už jenom to, ten rum, říkám, ty pičo, já jsem si nedolil. Čum na to ptáka, vole. Pičus, vole. Manhunt? Ach, pojď. Nadhazuj. Sakra. Dej do hejzlo! Are you fucking kidding me? Kam teď? No ty neumíš, ty umíš házet jenom kamerama, ale já hážu ptákama. Do prdele se ti ho teď hodí. Jdem splnit úkol s rybama, ale nevím, jaké je to. Mám se podívat? Je to... Creatures Landing. Depil. Tak si to měl přečíst. Si to najdi ty, vole. Co, abych se snažil. Já jsem bez granátů. Kurva. Co to tady není, ne? Je, vole. Jo, tady, hnedka nad New Heavenem, ty kreténe, vypatlanej. To je idiot. Ale jo, však, já jsem to našel, jenom ty jsi byl v menu. Co se tě ptal, mám ti říct, kde to je? Ne. Pičo, zvolej, já jmenu, vole. Kill him now! Solve the moon! A nic. Co si myslíš, že uděláš s tím tvojím raketometem? Nic. Zkrátku jeden, táhník má mě. Oh, mám, mám! They killed me with a knife! Jdem lovit ryby. Nemám granát, musíš ty. Shiny! Mean like that? It's time for my pound of flesh. Ty bych měl cítit tak, jak by, tak nevím, ty vole. Říkám, vole, že nemám rád zbraně, radši nože. A ptáky. Takže ty nedojedeš, v žádném případě, vole, když máš rád ptáky. Jo, prdele, vocase. Kurva, zase jsem sebral něco, co jsem nechtěl. A zás, ty vole, jdi teda, prdele. Fresh fish! Ty vole, nevím, nevidím. Fire! Bidi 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 bidi. Už jsi viděl tu předabovanou reklamu na ten debilní McDonald's?
dva čuráci? Ne. Prskací, vole. Ne. Tuky tuk. Is anyone at home? Fuck you, bitch. What now? Ježiš, můj se chce zvracet z toho, vole. Čeho? Z těch zvuků. Kurva, já to nemůžu přeskočit, neviditelnou bariéru. Dobře ti tak. To můžou jenom ti nejlepší. Lol, teďkon ke mně běžel ten. Je, ty seš tamhle, ahoj, Lilith! Ahoj! Navzdár. Ježiš, to je špatný, když je člověk nachcený, tak nemůže dělat nic. Nemáme další ryby. Tady. Tamhle, teď jsem ti jedny vystřelil. Další, ne? Proč jich musí být? Tam jsi zpátky do ty vody, čuráku. Tamhle dole jsou. Tyve, já pro ně musím zajít, protože ten piču jsou tady úplně někam do piči. Že já jdu tady, vole, podle úkolů. To je krýten. Než opustíme tuhle lokaci, máme tady ještě nějaké úkoly? Nope. My jsme zase někam nezmizli, vole, a pak zase, jej, do pičí. I see a health file. Čo neříkej. No, ty jsi tady proběh, vole, on se tady kráčí dál, ten sráč. Jsi si říkal, vole, tam nikdo není, tady tam vždycky jsou, vole, brud, a on brud, brud, tam vyšel zpoza rohu, vole. Pičus, vole, já z domečku vylezl další. Co děláš? Kokutku, smradlovej. Ani. Je, SMGčko, takový jsem si vždycky přál, ne keco. Čekuj sprchu, pičo. Pak ještě do nějakých pičovin máme zajít. Ale nejdřív jsem. A to je old. Zase jsem nesích sebrat náboje. I know how it feels, bro. 9 hodin, ty vole, to už mi asi lentil kapsala na Skype. Já seš ty čuráku! Zboj nasraná, ty vole, já jsem danej nerušit, že jo? Oh, tak to bude. Nechtěl bych. Ty vole, expi, dělej, kurva. No, kdyby bylo co expit.
Revolver, ten si asi koupím, plus 200% melee damage. My light damage. To je vole poslední úkol, co máme. Co děláš prdel? Baron Flint, to je ten píčusek. Není to v tom tom? Ne, je to Salt Flats. Mi nic neřekne, vole. Take back the final piece of the world key from Baron Flint. And I don't know where it is, so we're doomed. So we're doomed. Bitch, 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 oh yeah, fuck, yeah. Běž do hajzlu, jdem se teleportovat. Wait a minute, please. Shoot them more bullets. The middle of nowhere. The Monty Baltimore, Baltimore, shut the fuck up, I don't know what to say about that shit. Understand, sir. So, we need to go just right over there. I need to go home. It is done. Scooter? Do piče. Ani jsme tam byli, vole. Dělej, pojď za mnou. Jo, čtu. Ser na ty hovadiny. Ti dám, vole, střílec děla, hajzla, ani řídit neumíš. To je pravda. Little something something is done. You should ask him about it. Tam jsme před chvilkou byli, ne? Jo. Ty jsi takový debil, to není možný. Kurva! On unu! Já jsem ho ustřelil. 382 HP! Ne! Dělej! Artefakt jsem našel, čuráku. Co jsi říkal, že tam bylo něco sítě oranžovýho? Tak si vylíš prdel! Ježišmarja! Patricie tenis. Ty vole, to je idiot, ty narazíš i do zdi, která není v cestě, vole. Jsem myslel, že to vyjede. Že pamatuješ na ten bug, jak jsme se dostali na tu skálu? V tom DLCčku? Nepamatuješ, protože jsi kokot! Jdi do prdele. Je tady nějaká mouka? Ta? Kurva! Do prdele! Ne mouka, kuráku. Kurva! Burn it burns! Dobrý. Ukaž to. Tak nic. Ježiši, takový pičusové, vole. Tak to asi těžko, jako. Kurva. A teď se musíš trefit, vole.
Jo, já si hlavně, že ty se strefil, ale. Já jsem se strefil, no. Počkej, tamhle máme garáž. A jsme schovaní, vole. Počkej, já si přehrabu inventář, zatím to oprav. Kurva, říkám ti, uhas to. Jo, ten artefakt jsem našel vlastně. Korosiv, you cannot use this item. OK, let's go. I am freaking bitch. Yeah, what the fuck? Arena, okay. No, fool. You are a bad driver, dude. Are you fucking kidding me, bitches? Fuck. A oba dva úplně... Že jsi to natočil. Oba dva úplně stejně, vole. Doufám, že jsi to natočil, ty čuráku. Ne, vole, vůbec. Teďka vůbec nenatačím tej chvíli. Takový trapný triky tady děláš. Kolik je hodin? Co jsem ti to říkal před chvilkou, už ani nevím. Půl desátý za 10 minut. No, co to bylo? Prosím tě, pojď zachránit! Já nevím, že to je... Mapy. Čtvrtka. No. Čtvrtínečka, pojď si! Ty čuráku, dělej! Na to seru, tu domů! Já už s váma nehraju. Já jsem taky odletěl úplně kam do prdele, říkám, co? Tak co to bylo, je to odkoplo do píči, že mi to sebralo všechny životy. Teda celý štít plus a zbylo mi asi 20 HP, co jsem dopadl na zem prd, vole, hned, vole, second wind a pojď, vole. Hej, čurák, já jsem našel červenou bednu, heč. Asi. Yeah, a je v tom luxusní brokovnice. Ty vole, a ten machine gun, ani jedno si brát nebudu, protože mám plný inventář. Protože tam ani jedno z toho není. Jo, je tam v oboje, ale... Plus minus cena 4000 a ani jedna není zelená. Ani zlatá, ani růžová. Ani oranžová. Ani píča. Ani cikánská. Jo, trefil jsem ho. Polenem. 1, 2, 3. Kousek čtvrtýho dílku XP mám na 30. levelu. No, hlavně, že máš, vole, klasmot, vole, plikberer, vole. Já? No, já snad. Kdo to má čuchat? Já mám survivora, ty kriple, smradlavej. Tady ty kola, když se kam se jim zachce. Tady do něj střelím spoza zdi. Já jste smrdí, já jsem si taky hrát. Já už ani nepamatuju, jak se leze do té fabriky.
Nepotřebuješ heal? Dobrý. To je 2500 XP, vole. A teďka to dostaneš znovu. Nož. Celý jsem to viděl. Dahl Soldier Blast Shotgun, to je takový sráč. A úplně ohovný, ale. To je jasný. Co čekáš, vole? Je smrt, ty vole. Máš. Nedám. Jo, to dám, to dám! Kapšli, kde jsou? Už je, jo, už je vidím. Aaaa, pomoc, hilfe! Dáváš. Já mám ten tenhle revolver, vole, on u něj damage, vole, 200% na melee. To protáhl. Co se nemohl vytmáčknout? Až jak ty nepiješ, tak já nevím, vole. No právě jsem dlouho nepil, ani se ani nekouřím, ty vole. Jej, ty vole, od pátku. Do teďka vlastně, do neděle, nakouřím, vole. Už mě to zabijí úplně. Ty jenom v tom obchodě, ani se ti neděje. Jaké sráč, ty vole. Když má sprintovat, tak nesprintuje, vole. No, určitě musím nabít. Je, nějak se mi to laguje. Je, už mi to upadlo. Takže nemůžu házet ty granáty, vole. Vy mě to odstřelilo až na Mars. Jo, 100 XP za healování. Takový poser. Než ty vole. Já si vezmu. Tady je modrá Broxna. Už jsem ji sebral. Ale úplně k hovnu. I to znáš. Burning Psycho, hele, koukám na něj přes to, přes zaměřovák na tý, na snipy a nehoří, mám ho zapálit? Jo. A už hoří! Ale všechny jsem vás pozabíjel. Kurva. Tyve, tady v té lokaci jsem vždycky bloudil, když jsem to hrál, vole. Magr. Já se zmu Leviatana místo ty pochcaný brokovnice. Pojdiš sem.
Chce se mi chcet. Joj, granáty. To spust! Spust to kouzlo! Už! A guest! Please make yourself at home. My men will be shortly. Jsem si na toho sráče za Leviatana. To je taky boss na píču, vole. Vypovídej. Dvakrát uděláš pal-pal a už není. To bude od NVIDIA. Tady za tebou, vole! Ujzry! Já jsem si říkal, vole. Kurva, vedle! Kurva, zase vedle! Už stereš! Another trophy from my wall! A mě už sere, vole. Ty píčo. Hans Franz. Nech to, Hanzi, ty jsi třicítka, já taky, tak to si budeme rozumět. Bude ještě sranda. Ty čuráku! Pojď mě vyhýlovat, ty vole, on radši chcípnul pod tou, vole. Pod čím? Ta kyselina ho sežrala, já jsem do něj sekal, vole, a jak on ten posraný klas mod, ne, vole. Tak ho sežrala kyselina toho kripla. To je meč, vole. Takovej mám ve dvojice. Svítící. Táhni, ten smrt. Chceš heal? Jo. Bože, ne! Holy shit! Oh. Víš, to jsou ti lepší, co dávalo mnou zoom. Se snipou. Jej, dupeček, vole. Je to smradlavá!